Říká vám něco pohádkový les Havlovici? Že ne? Pojďme se vrátit k sobotě 9. září 2023 do Havlovic k hájence u Andršů. Co se tady dělo? Tak letos máme 5. ročník pohádkového lesa, předtím byly ještě 2 roky strašidelný les, ale to bylo takový moc silný na děti, tak jsme to museli snížit a ubrat jakoby na té strašidelnosti a děláme už pohádkový lesy. Letos máme rekordní počet stanovišť, máme jich 17. Na okruh dlouhý 2 kilometry, který vedl od hájovny přes les a vracel se zpět k hájovně. Na trase, jak již bylo řečeno, čekalo na děti za doprovodu rodičů celkem 17 stanovišť, které byly od sebe vzdálené několik metrů. Děti se setkali s rytířem, kde na meč házeli kroužky. U mochomůrek se stavovaly pohádkové postavy. Fotili se s psíkem. U vodníka Joudala a Míly a Málky namáčeli vodníku frak. Poznávali filmové hlášky. Potkali oslíka. Červenou karkulku. U ohnivé ženy se stavovaly pucle. Ovčí babičce pomáhali plést punčochu. Zastavili se i u Sněhurky, Vajny a Vlocky, setkali se s Krakonošem. Zařádili si v pekle. A z pekla je pouštěli andělé k motýlku Emanuelovi a Víle a Málce. Po dojetí zpět do hájovny se mohli účastníci akce občerstvit a každé dítě bylo odměněno.
Vše mohly děti zakončit jízdou na koňském povozu Jana Nývlta. No, máme se na co těšit, tak zase za rok. Naschledanou. Pro televizi S Jaroslav Jibousek.